Lidi, v dnešním videu jsem se rozhodla vám říct, že si pěstuji svoje vlastní ovoce nebo zeleninu, nevím co to je, kromky teda, můžeme jít na to. Takže tady máme takovejhle kelímek, v tom mám hlínu a semínka, teda už semínka tady jdou vidět. Z tohle má pak vyrůst feferony, takže budu se těšit. Ahoj.